Dobré odpoledne. Vítám všechny, kteří se připojili k dnešnímu říjnovému Sutol Café, kterým vás provede Ondřej Fuxa ze společnosti Your System. Bude zaměřeno na tipy a triky pro vývojáře, to znamená na rozdíl od předchozích kafíček, které byly obsahem poněkud obecnější, kde si na své přišli uživatelé, vývojáři, administrátoři, projektoví manažeři, IT manažeři a podobně. Tohle bude zaměřeno hlavně pro vývojáře. Já jsem Petr Kunc, přeji vám příjemné podívání a poslouchání a pokud máte nějaké dotazy, pište je prosím do toho chatovacího okna tady v tom GoToMeetingu ke konci je potom můžeme s Ondrou projít. Děkuji a Ondro, předávám ti slovo. Dobrý den, já vás tady vítám na dnešním kafečku, který bude zaměřeno pro vývojáře. A mé jméno už tady padlo, já teda zkusím, jak to funguje. Zatím to nefunguje, že to hejblo. Snad to bude fungovat, takže mé jméno je Ondřej Fuxa, jsem ze společnosti Your System. V podstatě zabývám se vývojem primárně, takže možná to i na Sutolu se všimli, že mám typicky vývojové prezentace a vývojové přednášky. Co se týká naší osnovy, tak bude to takový skákání po tématech, které se týkají vlastně různých oblastí vývoje. Taková krátká osnova, podíváme se na nějaký úvodní úvod, to znamená nastavení aplikace, obecné povídání, základní nějaký rekapitulace věcí o pohledech, o formulích, dvě informace o nějakých možnostech Javy a v podstatě většina této přednášky se bude týkat Lotus Scriptu. Je to z toho důvodu, že Lotus Script je z mého pohledu pořád nejrozšířenějším vývojovým prostředkem na platformě Domino. Tím pádem je to, co nejvíc zajímá lidi, s čím nejvíc pracují a kde třeba něco můžou použít. Tak. Na úvod je nutné říci takový základní myšlenku, jsem to pojmenoval, že programování není nějaký recept na svíčkovou, kterou prostě si načtu a jdu přesně kus, teďka dám tuhle surovinu, teďka dám tuhle surovinu, teďka dám tuhle hodinu s tím něco dělám a vyjde mi nějaký výsledek. Všechny ty věci, o kterých se budeme bavit, je vždycky nutné posuzovat v kontextu konkrétní aplikace, v kontextu, jak je ta aplikace velká, kolik je tam dokumentů, kolik tam je uživatelů, v jakým je prostředí, na kolika je serverech, atd. Jsou tam čtenářské pole, nejsou. A podle toho vlastně zvolit nějaký způsob a nějaký postup, jak dosáhnout požadovaného cíle. Není to tak, že cokoliv tady v té prezenci uvidíme, nebo uvidíte, takže vemu, použiju a ono to je vždycky to nejlepší nebo nejsmysluplnější, co může být. Je to vždycky spíš, je to takový portfolio slajdů, který každý slide se týká nějakého tématu, který je vlastně třeba si pamatovat, nebo je dobrý si pamatovat, případně si tu prezentaci následně stáhnout a případně potřeby, kdy to bude vhodné, to použít. Jak jsem říkal, začneme obecně. Obecně se to nepráví jako programování, ale je to důležitý spolu vývojáře, to znamená nastavení aplikace nebo databáze nebo celé. Ono se to nezdá, ale vlastně i tady v tom polí, tady je spousta políček, spousta nastavení, které vlastně mají typicky nějakou performance té aplikace. Člověk vždycky, když má nějakou notebookovou aplikaci, lomeno databázi, tak by se měl říct, k čemu ta databáze aplikace je, k čemu ji budu používat, jak ji budu používat a podle toho tady vyklikat už nějaká políčka. Popis těchto políček je rozebrán v dokumentaci. Smyslem mé přednášky není připravit dokumentaci v designéra, to se může každý podívat sám, a spíš upozornit na to, že to je důležitá sekce, kterou by člověk měl projít a nastavit si podle potřeby. Typicky jakékoliv přenastavení většinou znamená spustit kompakt na databázi, než se to projeví. Není to tak, že kliknu a hned se to projeví. Příklad, co třeba dělám typicky, v málo aplikacích používáme nepřečtené značky, ty unread marks. V tomto případě není vůbec potřeba, aby server databáze uchovával, pracoval s nimi, replikoval a tak dále. Takže hned první oblast v té záložce je vypnutí této vlastnosti.
Pro malý počet dokumentů samozřejmě si řeknete, to je asi jedno, pak budete mít aplikaci, máte milion dokumentů a už prostě tam je milion informace, kterou nepotřebujete. Proč tam je, proč se má replikovat, proč se má spravovat. Takhle se můžeme bavit o jakémkoliv tom políčku níže. Nejvíc typický použití je ta hned první, ta Optimized Documentable Map, o ní se budeme bavit ještě později, to znamená nějaká optimalizace indexů v té aplikaci, případně nějaká podpora response hierarchie, práce se soubory, případně zkomprimování databázového designu či dokumentů a tak dále. To znamená, tady bych vždycky doporučil začít a nastavit si tak to, co potřebuju, tak, aby ta aplikace fungovala co nejlépe. Ještě než půjdeme na ty konkrétní programovací jazyky, tak jsem se vyčlenil taky 4 bodíky, který platí vždycky. Je to obecně o vývoji asi v jakémkoliv, to se stává v Lotusech. To znamená, když vyvíjím, nikdy nenechávejte, to je první rada, neužívaný kód v aplikaci. Je to takový nešvar, co má hodně lidí, že ono to tam je, já to nevím, zarymuju, zakomentuju, nechám to tam, kdybych se k tomu musel vrátit. Takže k tomu vede, že pak po roce, po dvou ta aplikace je plná takového kódu a její čitelnost a rozšířitelnost a správa je mnohonásobně komplikovanější. Takže nemá smysl nechávat tam nějaký kód. V případě, že sice něco jako uchovávat, tak bych měl přijít nějaký verzovací systém, nějaký verzování a mít to v nějakém Gitu, kde prostě se k tomu případně můžu vrátit. Kvůli čitelnosti kódu je důležitý komentovat. Málo kdy jsem viděl komentáře ve formulích, osobně používám, ale i tam je to možný, tam taky klasický možnost komentovat, plákání komentářů a je to asi pochopitelnosti toho kódu. A nejen pochopitelnosti kódu, Ondro, možná to trochu vypadává. Váš, pro kolegy, ale i pro vás. Kdo... Ondro, vypadává ti zvuk, Ondřej? Mě to říká unmuted, jsem nechá slyšet? Ano, ano, teď si slyšet, dobře. A co bylo slyšet poslední, Petře? Víš, co bylo? U těch readers. Něco kolem těch readers, řekni. Jo, prosím. Tak já začnu o těch readers znova. Omlouvám se, zkusím tady sledovat, jestli mi tady bliká zeleně mikrofonek. I když... Asi tak minutu tak, zpátky, asi tak minutu zpátky, no to. Tak. Takže chyba na straně internetu, tak už jsem asi slyšet, takže znova, okay, nešvár, že máme standardní šablony ve firmě, kde mám reader z políčka, který používám a častokrát mi vznikne a typicky v tom políčku jaká hvězdička, která říká, všichni vidí všechny dokumenty a když potřebuji, tak do tohle políčka nasypu to, co potřebuji, roli, skupinu a tak dále a používám to. Ten nešvar je v tom, že pokud to takhle necháváte, tak vlastně ovlivňujete výkon pohledu. Zase pro malý počet dokumentů je to asi jedno, ale žádnou aplikaci, co člověk staví nebo programuje, by si neměl říkat, bude tam 100 dokumentů, takhle to bude.
spíš by za to měl koukat, když ta aplikace se rozjede a jenom tam bude milion dokumentů, jak se bude chovat, jak bude vypadat, jestli ten uživatel bude schopný použít i v případě, když tam bude milion dokumentů. No a ty readers pole pak mají vliv na rychlost zobrazování těch pohledů. Když vůbec aplikaci nemáme readers pole, tak sebe může vždycky vrátit celý index toho pohledu a nemusí se nějak trápit, jestli je přihlášený Pepa anebo nějaký jiný Pepa, ale a má to rychle vrátit se index a má to hotový. Když tam jsou readers políčka, tak on se musí rozhodnout, který řádky z indexu vrátí Pepovi 1 a který řádky z indexu vrátí Pepovi 2. Tím pádem vlastně zbytečně se dělá se nějaká aktivita, která není potřeba. Takže i zamyslet se nad účelem, smyslem aplikace, k čemu mi aplikace je, jaký budu používat a nenechává tam zbytečný kód, zbytečný nějaký readers políčka a nezapomínat komentovat. Tak už mi to překleplo. Pár bodíků, spíš rekapitulace, myslím, že u pohledu, kdo vyvíjí, tak se seším setká. Tři bodíky na připomenutí. Co se týká výběrových funkcí, tak v případě, že mám nějaký typizovaný dokument, chci v daném pohledu zobrazit všechny dokumenty založené podle nějakého formuláře, tak tam použiju formuli form rovná se jméno formuláře. V tomhle případě si můžu na databází zapnout ten Optimized Document Table Map, který mi znamená, že ten server lépe dokáže indexovat a pracovat s těmi pohledy a je efektivnější. Na druhou stranu tam musí vznikat nějaká vazba mezi pohledem a formulářem, aby on to znal. Je tam nějaká režie, je to popsáno zase v dokumentaci a pokud bych nějakou určitou měl pocit, že mi to vede ke zpomalení, tak je to se na to potřeba podívat a případně podle dokumentace postupovat, nebo to třeba i popovypínat. Každopádně nezapomíná na Optimize Document Table Map ve vazbě na form. Časový funkce v rámci pohledu, to znamená pohledy. Pohledy můžu mít nějakou selekční podmínku. Obecně by se neměly používat časové funkce v rámci pohledu, ale někdy se tomuhle prostě nevyhneme. Z praktických důvodů je to vhodné to tam mít a ten pohled takhle používá. V tomhle případě nesmím zapomenout na to, že u pohledu si můžu určit frekvenci, určit si frekvenci, jak často se přepočítává index, to tam nenechává tam ten default, že v podstatě automaticky, ale můžu si říct, hele, je to každý den, chci něco udělat, tak tam dám refresh jednou za 12 hodin. Nebo ruční, může si to, ten pohled může složit pro nějaký job, co dělá nějaký report a ten vlastní job se ten pohled přepočítá. Samozřejmě to bude pomalejší, bude se čekat na refresh toho pohledu, ale nepovede to k nějakým performance problémům na úrovni serveru, protože důsledek použití zavináč třeba now v pohledu je ten, že server neustále přepočítává ten pohled, ten index. Poslední takový to nejvíc těžký, nenechat se od uživatelů přesvědčit a dávat do pohledu úplně všechno. Typicky uživatel řekne, chci v tom pohledu mít úplně všechno, všechny sloupečky a možnost přijít podle čehokoliv potřebuju. Což pak samozřejmě není úplně tak přehledný, je tam obrovské množství dát, nikomu to nemusí být ani na monitor, a pokud tam různý uživatelé budou klikat různý jakoby to třídění, tak tam budou vznikat jakoby velké indexy pro ty různé třídící kritéria. Takže pak, když mám v pohledu půl milionu dokumentů, tak teda ta báze nemá problém a může mít v indexech toho pohledu prostě giga. Jako nevím, jestli nás to trápí nebo netrápí, ale roste tím ta velikost pak databáze, její údržba, rychlost běhu indexéru a tak dále, tak dále. Z toho i důvodu není ten počtu sloupečků, ale počtu záznamů. Měl by si u těch pohledů vždycky v rozmyslet, co tam chci zobrazovat a pokud například mám nějaký provozní pohled, tak místo toho, aby tam nechával i archivovaný záznamy třeba s nějakou ikonkou, tak si můžu říct, že udělám radši druhý pohled na archivovaný záznamy a takhle ty množství záznamů rozdělím do dvou pohledů, aby ten provozní pohled byl rychlejší, protože bude obsahovat menší čet záznamů. Formule. U formulí, tady jsem spíš vyjmenuji to, co používám já, nebo mi přijde zajímavý, nemyslím tím, jakoby, že tam není, že ty ostatní formule nejsou použitelné, ale co jsem třeba neviděl moc použít někoho jiného. První usernames list, to je funkce, která v podstatě vám vrátí v uživateli všechny informace všechny informace pro řízení oprávnění. Klasicky zavináč user roles mi vrátí jenom role zavináč
username mi vrátí jméno. A tahle funkce mi vrátí všechno. Za najeden příkaz zjistím, kdo to je, v jakých je skupinách, jaký má role a můžu vlastně podle toho se nějak rozhodnout a nějak s tím pracovat. Zavináč transform, to je zase taková krásná funkce, která umožňuje zmodifikovat všechny prvky v poli. Znamená, mám nějaký prv v pole, to jsem nějak načetl a potřebuji provést stejnou operaci nad všemi hodnotami v tom poli. Výstupem té funkce je vlastně upravené pole tou transformací. Update formula context, co se hodí, když například se musím přepnout mezi dvouma formulářema a v rámci jednoho běhu jedné formule. Formule obecně není objektový jazyk, je to nějaká sekvence příkazů, funkcí, formulí, které se provedou za sebou. A co vlastně můžu občas potřebovat, se vlastně nějak měnit kontext, kterým ta formule běží. Typický příklad je, že mám třeba otevřenou objednávku formulář a potřebuji z ní otevřít mail a do mailu předplnit předmět, že se týká té konkrétní objednávky. Když to spustím normálně, tak si načtu IDčko té objednávky, pak přes formuli zavolám založení dokumentu, teda mailu, on se mi otevře. A když teďka řeknu nastav mi pole subject, tak se mi pořád nastavuje do té původní objednávky. Pokud ale provolám zavináč update formula context, potom komandu, který mi vytvoří ten nový mail, tak on se přepne ten kontext těch formulí na ten nově otevřený formulář a můžu zapsat do subjectu toho nového formuláře. Do toho nového formuláře, to znamená do toho mailu. To znamená, jakmile bych pracoval třeba s více dokumenty v rámci formule, tak i když to není objektový jazyk, tak mám aspoň nějakou možnost přepínat se mezi kontexty. Půjdeme k Javě. U Javy první pointa nebo první rekapitulace a se možností, tak to je recycle. Recycle je metoda, kterou kdo používá Javu, by měl znát na denní bázi, protože vlastně noucový objekty se standardně z paměti neuvolní. To znamená, že když mám nějaký cyklus, typicky v pohledu procházet dokumenty nebo document collection, tak se mi může stát, že v půlce, když je velký objem dokumentů, tak mi to spadne na out of memory. Ty objekty, i když už s nimi ráno nepracuji, tak agent v podstatě pořád na ně má nějaký handler, tím pádem VVM-ku jsou pořád udržovány a jednou se mi vyčerpá paměť. Pomocí metody recycle zajistím to, že ta paměť se mi průběžně uvolňuje. Pokud mám zase nějaký job, který je krátký, nemá tam iteraci, tak tím recycle se úplně nemusím trápit, protože když doběhne agent javovej domenu, tak on vlastně všechny objekty uvolní. Ten jeden běh toho agenta po jeho skončení k tomu uvolnění dochází automaticky. Jde o ty problémy během toho běhu agenta, kdy ten vlastní běh nedoběhne, protože mu došla paměť. Co má pro mě novinka tohoto roku, tak jsem ji sem zahrnul, že je nedokumentovaný parametr, je na první řádce tohoto slajdu červeně, který řeší, jak nouci pracují se sdílenýma knihovnama v agentech, v knihovnách a podobně. Standardní postup je ten, že vlastně každý běh třeba noucovýho agenta, který má nějaký externí jarko, tak vlastně ten domino server třeba nebo noucový klient ho extrahuje někam do nějakého tempu, nahraje ho do paměti, provede kód, odstraní z tempu a vrátí se. Bohužel ta uvolnění té paměti nefunguje dobře. To znamená, nevím, pokud třeba typicky na dominu máte konektor datové schránky a ten konektor byl napsaný v Javě a byl by přímo součástí agenta, tak je po nějaký době běhu, kdy ten agent měsíc, dva poběží jako bez problému, tak to zase spadne do toho, že ten server má problémy s pamětí, pomůže klasicky restart serveru a ze všechno běží. Jde kvůli tomu, že ten server špatně uvolňuje vlastně tu paměť těchto sdílených knihoven při té extrakci extrakci do toho tempu. Tenhle parametr tady nahoře, tak to je parametr, který byl, myslím, že původně z AX-kových serverů, nově je na všech dominovských serverech, to znamená i na Windowsech, na Linuxu, je nedokumentovaný. Já jsem ho našel na nějakém blogu, tady dole je uvedeno i zdroj, s popisem. U jednoho zákazníka jsme i komunikovali s HCL supportem, jestli tam nějaký tomu popis, tak ten bohužel není, prostě ten je tam,
funguje na tuhle věc, ale přímo HCL support řekne, že je potřeba si otestovat celý domino server, jestli to něco nerozbije. Tenhle totiž parametr ovlivní celé běhové prostředí. Nelze ho nastavit pro jednoho agenta, ani vlastně pro nějaký jeden běh, ale jak ho nastavím na server, ten otočím, tak se tak začne chovat celý server. A chová se těm interním knihovnám, jako kdyby byly v tom externím souboru XTR, teda XTR, v tom ext souboru je VMkovýmu, kam se extrahují ty externí jarka, aby vlastně člověk neměl ten problém s tou pamětí. To jsem vlastně neřekl, vlastně to klasické řešení v dnešní době u těch datovek je to, že když to padalo na tu paměť, tak člověk vzal ten importovaný soubor, to jarko, a vložil ho na server do adresáře evm.extlib. To samozřejmě nevýhoda, když mám více serverů, nový verze, deploy těchto věcí, a pro linoucí vývojáře je pohodlnější mít ty jar soubory součástí NSF souboru, protože udělám změnu na jednom, přes replikace se mi to rozšíří do jiných NSF souborů a vlastně funguje to velmi transparentně. Nepotřebuju žádného administrátora, aby mi nasazoval nějaké soubory na file systém. Tenhle parametr právě by to tam měl zajistit, aby to fungovalo, ten jar soubor bez problému i v rámci noucových agentů. Ale ještě jenom proč připomenu, je nutný otestovat celý prostředí, zase něco nerozbije. My jsme třeba narazili na problém, že když používám statické třídy v těch jar knihovnách, tak to vede k problému, protože se začne to sdílet přes všechny agenty, statická třída tam jenom jednou a vlastně ty agenti pak vlastně sdílí nějaký stejný prostředí a když může to vést k nepředpokládaným problémům, které se dříve neukazovaly, protože ty statické třídy běžely vždycky v rámci jednoho agenta. Tak. Teďka už přijdeme na finální část, což je LotusScript a nějaké věci v LotusScriptu. Opět předpokládám, že ten úvod budou lidi znát, takže spíš rekapitulace. Funkce, která byla nedoceňovaná, je Evaluate, ta umožňuje spouštět formule v rámci LotusScriptu. Proč by člověk měl uvažovat, když LotusScript je objektový jazyk, modernější jazyk a tak dále? Protože je to kratší, rychlejší, může to být efektivnější způsob, jak dosáhnout stejného výsledku. Opět, co často používám já, tak to je právě pro řízení oprávnění či práci s pohledem. Příklad jsem si tady udělal třeba ověření role uživatelů. To znamená, že já vlastně, když chci ověřit práva, zda má člověk nějakou roli nebo nemá roli, tak nemusím přes nějakou databázi nebo objekt databáze nebo objekt notes ACL, notes ACL a zjišťovat aktuální člověk, jaký má role a nějak složitě to řešit, ale já v jedné řádce přes zavináč isMember a zavináč userRoles si pomocí evaluate zjistím výsledek a pak ho v LotusScriptu jenom vyhodnotím a mám hotovo. Z mého pohledu jasný, přehledný kód na jeden řádek. V samém případě, kdybych potřeboval v LotusScriptu mít seznam všech kategorií, co jsou v nějakém pohledu. To je například požadavky dle kategorie, tak já buď můžu přes nějaký Notes View Navigator projít pomocí LotusScriptu celý ten pohled, všechny ty kategorie a do nějakého pole si uložit všechny ty hodnoty těch kategorií. Za hodně řádek, dlouhý to může být, pro někoho to může být nepřehledný. Navíc Notes View Navigator, pokud požádám LotusScript Debugger, tak ho zpomaluje, takže to je takový, pak se špatně dělá debug. Můžu ho nahradit v podstatě zase jednou řádkou. Vemu si evaluate, DB column, aktuální databáze, jméno pohledu, první sloupec. Výsek je úplně totožný. Takže v rámci jednoho řádku získám všechny informace, které potřebuju. Uhelně kategorií, to pak se tady možná i ukážeme, je zajímavá možnost používat to v případě čtenářských políček. Obecně čtenářský políčko vede k tomu, že dokument není v systému vidět. Když mám pohled s kategoriemi, tak u toho pohledu můžu říct, zda mám nebo nemám zobrazovat kategorie, i když jsou prázdné. To znamená, že uživatel nevidí žádné dokumenty, ale má přístup těm kategoriím a k tomu řádku té kategorie. Že já vlastně můžu pro nějaký reporting, pro nějaké exporty, cokoliv, kde je potřebuji ty agregované data, a tak je můžu získat i bez toho, aby uživatel viděl ty konkrétní dokumenty. Já si můžu připravit nějaké pohledy,
můžou být skryté typicky, tak abych já vlastně v těch skrytých pohledech měl ty agregované data v těch kategoriích a pak přes LotusScript stejným způsobem přes ten View Navigator já ji projdu, ty pohledy a normálně ten pohled projdu a načtu z něj, co mám. Pro jistotu, tady jsem si připravil ukázku, abych, o čem mluvíme. Tak tady už mám, to vidět, kategorie. Tady vidíte, že jsem uživatel, který nijak nevidí ty dokumenty uvnitř. A vůbec nevím, kdyby to byla databáze požadavků, z kategorii domácí, co bylo utraceno za 502 500. Je tam jeden požadavek, je tam tisíc, je tam milionů, není to ani provoz, ani výroba. Já mám jenom takhle informaci, kterou mám k dispozici. A přes ten kód, který tady byl uveden, tady si můžu otevřít i zde, vlastně se velmi jednoduše, já načtu kategorie jako uživatel, tady přes column values si vemu čtvrtý sloupec, první sloupec je 0, to je čtvrtý sloupec a načtu si tu hodnotu. Ty kategorie pro případný reporting nemusí být jednoúrovňové, tam těch kategorií může být více, těch kategorií tam může být x, teď jako těchto políček může být x, těch sloupečků a vlastně je to o těch potřebách, co mám. Můžu takhle vlastně se dostat se k tomu, že uživatel může získat nějakou agregovanou informaci bez toho, aby viděl ten detail. Pro jistotu, že tady jo, je to vidět. Vlastnosti jsem mluvil. Tady don't show empty kategorii. To znamená standardně, když tohle zaškrtnu, to znamená, že uživatel neuvidí kategorii, pokud ní není alespoň jeden dokument. Když to odškrtneme, tak uvidím, co jsme viděli tam. No, uvidíme. A tak já to dám jinak. Jo. Tady nevidím žádnou kategorii, vidím celkovou sumu, tenhle řádek toho nemůžu zbavit, ale nevidím kategorii. Pokud si používá ten trik s kategoriema a načítat nějaké agregované informace, tak nesmím zapomenout v té třetí záložce zkontrolovat, aby tato volba nebyla zaškrtlá. Já vlastně jsem se těm informacím mohl dostat a mohl jsem s nimi pracovat. Třeba příklad, když jsem to použil já, kdy vlastně uživatel dával nějaké požadavky a měl nějaký limit všichni sdílený, lidi požadavky, ten limit byl nějaká, nevím, 500 000 a ty lidi dávali požadavky, ale vzájemně ty požadavky neviděli. A jak já řeknu, povoluji vytvořit požadavek další, když vlastně nemám přístup k těm dokumentům všech požadavků, které byly vytvořené. Tak udělal to jednoduše, že se udělal pohled, který udělal kategorii a v té kategorii se načítaly ty sumy přes roky, co ten limit byl roční, a vždycky je aktuální rok, v aktuálním roce jsem vzal sumu, co byla přes všechny uživatele vyčerpána a vlastně následně jsem jenom zkontroloval, zase tam ještě later byl nevěděl další požadavek. A ten uživatel vlastně vůbec neviděl, neměl přístup k těm požadavkům těch svých kolegů a nemusel s nimi nějak pracovat a nějak vlastně se nemusel nějak jakoby porušovat přístupy oprávnění a readers políčka. Další funkce, která je velmi, já ji tady vypoužívám, ta přišla myslím, že verzi 8.5 Noteců, 8.5, je run with document context. Je to funkce nad agentem, to znamená slouží ke spouštění agenta. Oproti klasickému runu, který byl dostupný už od jak živá, tohle má tu výhodu, že vlastně umožňuje jednak pracovat s nespracovanýma dokumentama, to znamená s neuloženýma dokumentama. To znamená, já vytvořím dokument, ale já potřebuji byl nějak zpracovaný. A nechci ho uložit. Nechci ho fakt uložit, protože pak chci pokračovat dál. A tahle funkce mi umožní založit dokument,
tlačítko na formuláři, pak přes tuto funkci spustím agenta, ten agent se nad tím vykoná, nad tím dokumentem, ten agent to také nemusí nějak ukládat a jakmile agent doběhne, tak mě pokračuje ten kód v tom tlačítku, ale v tom dokumentu jsou promítnuty všechny změny z toho agenta. Takže to je jako první věc, že já v podstatě jako nemusím ukládat a můžu využívat tyhle funkcionality. Nejvíce mi to právě hodí při přepínání mezi prostředím. To znamená, když mám LotusScript a Java. To znamená, můžu mít třeba tlačítko v LotusScriptu a pak potřebuji nějaký javovský věci, o to se bavili později, tak mám vlastně dvě možnosti. Buď si to musím doimplementovat v tom vlastně tu Java do toho LS2J rozhraní, to se máme později, alebo mám čistý javový agent, tak ho spustím přes tady ten run with document context, proběhne mi čistá Java nad tím dokumentem a jakmile to, ta čistá Java skončí, vrací se mi ten kontext zpátky do LotusScriptu a já pokračuju. Aby tohle fungovalo, tak je potřeba asi dát pozor na oprávnění. Je to popsané i v tom linku, co je níže, na HCL Tech Software, kde samozřejmě ty jednotlivé části, co to spouští, musí běžet ve stejném jako kontextu oprávnění. Není možné takhle spustit například uživatelský tlačítko a spustí agenta, který běží pod právě serveru. Ten dokument, co se předává, v podstatě musí běžet pod kontextem toho uživatele, zprávy toho uživatele a všichni ty agenti toto musí respektovat a musí s tím pracovat. Užití. To zase bylo i s příkladem tato část, to znamená v LotusScriptu, když chce nějaký error handling, nějak s tím pracovat, tak abych odchytil nějakou chybu, používal se ono error go to. On error go to je nutný si doporučil bych vytvořit si nějakou šablonu, nějaký template, co se dám do každé metody, do každé procedury, prostě úplně všude, tak abych vlastně dosáhl vlastně toho, že vím, kde ta chyba vznikla. Typicky tiž problém nastává, že hodně lidí, mám jako agenta, ten má metodu initialize, tam má nějaký metody, například jsem použil další dvě, zpracuj dokumenty a zpracuj dokument, a častokrát ten on error go to najdu jenom na té první úrovni. Což ale vede k tomu, že mi nastane chyba ve zpracuj dokument, tak já vidím ale chybu v logu na řádce metody initialize, to znamená vím, kde vím, typicky to vede na tu řádku call zpracuj dokumenty. Ale kde to pak bylo dále, se mi už ztrácí. Takže tady nějaká šablona pro každou function sub, ta se dá použít například tadle, kterou je takhle napsána, protože vždycky je na začátku té metody, dá se samozřejmě přepsat, aby byla dole. A její smysl je ten, že ona, když nastane chyba, tak ona ji zaloguje. Tady samozřejmě se používá print, ale pokud má člověk nějaký logovací jiný systém, tak ho může použít. A pomocí té metody error, tato řádka, stejnou chybu publikuje o úroveň výš. To znamená, ona ji sice odchytí, zaloguje, a zároveň tu metodu pošle i výš, tu chybu. Tak je ten, že když mi nastane chyba, tak nevidím, že jenom nějaký type mismatch na řádce 16, to je ta poslední, tak vidím vlastně v logu kompletní průběh toho, že mi to bylo řádce 10, na řádce 13 a tady na řádce 16. Aby byl vidět se ten zápis, tak tady v tom, mě to je v podstatě, že kopíruje tuhle část, ve všech na začátku je nakopírovaná a jediný co, že jméno té metody sem ručně vkládám. Dá se tam to jméno nějak dát i samozřejmě jinak, jako LotusScriptovou nějakou funkcí, nebo getThreadInfo, nebo lsInfo. Mně se na tom nelíbilo, že pak jsou ty jména metody častokrát ve velkých písmenech. Mně jako není problém dát Ctrl-C, Ctrl-V, když to je pod sebou a dát si to tam, aby to bylo stejně, jak to je pojmenované tady. To znamená, je to čistě zvyk a nikdo se nebrání to jakkoliv jinak vlastně přenést, použít. Je to vlastně věc, jak vlastně získám pak v logu informaci o kom o chybě, kde nastala. Že nemám jenom jednu řádku, ale mám všechny metody a nemusím o tom přemýšlet, když to kopíruju, prostě to dám automaticky všude a že nastane chyba, automaticky mám log, kde ta chyba nastala. Málo kdo použije, oproti tohle, to plně používají všichni, častokrát používají jenom, že to je na nejvyšší úroveň, UK, ale tohle používá už málo kdo, nebo neviděl jsem to moc použít, a to je generace vlastních chyb.
vlastně nejste v LotusScriptu odkázaný na systémové chyby nebo na chyby, co generuje domino nebo nouzový klient, a vy si můžete kdykoliv vyvolat i vlastní chybu. Já to nemám radši než to, že když zjistím nějakou chybu, takže zavolám nějaký messagebox, do toho messageboxu dám nějakou hlášku s nějakou ikonkou a pak zavolám nějaký exit sub nebo end program. Jo, protože když tohle udělám, tak zase vynechám jakýkoliv logovací jakoby engine, co bych tam měl nastavený. Když udělám vlastní messagebox, do tohohle error handlingu mi to nikdy nespadne. Jo, a to já bych to chtěl, třeba chtěl mít někde nějakým open logu to zalogovaný, nebo třeba jsou nějaký prouby, nějaký sondy, co mi analyzují nějaký log NSF serveru a automaticky mi posílají zprávy mailový, když nastane chyba. Zase chtěl bych mít to nějak jako udělaný tak, aby to vždycky spadlo do této větve. Což mi messagebox neudělá. Radši proto používám error vlastní, který vlastně má jednoduché volání. V místě, kdy chci vyvolat chybu, bude teď nějakou chybu, tak řeknu error, vymyslím si číslo chyby, kterou to chci evidovat, vlastní text, tady jsem úmyslně dal češtinu, abyste viděli, že to není, že to musí být anglicky, a tím vlastně končím. Nemusím řešit žádný exit sub, žádný end. A když to pak takhle udělám, tak uživatel se zobrazí ta hláška, místo type mismatch uvidí tady vlastní chyba pro dokument ID 1 a v logu, v tom předchozím, uvidím v podstatě to se tu chybu a řádce vlastní chybu. Tady v tom, a díky tomu, kde například se do toho můžete dát IDčka, že třeba u klasické nějaký type mismatch nebo průchod prostě nějakým cyklem, vám řekne object variable not set, ale nevíte kdy, proč, u jakého dokumentu, a když je to zrovna v iteraci, tak musíte najít problémový dokument. Když mám vlastní chybu, tak si do ní můžu přidat například nějaký IDčko, umělý nebo nějaký unit dokumentu, tak abych vlastně i zjistil konkrétně dokumentu, kterého se to týká. V kódu, jak to vypadá, tak to není, že je to opravdu jenom jedna řádka, je to stejná metoda, jako v tom Eru. To byla předtím, to error handling, tady ve zpracuji dokumentu, si prostě stačí tam napsat tuhle řádku a ono vám tu chybu vyhodí. Samozřejmě tady nad tím může být nějaký if, co něco počítá, a když to nastane, tak mi to vyhodí. Tady použiju, aby to byla chyba. Tady by byla nějaká chyba, vlastně on mi tu chybu vrátí. Jo, alternativa k tomuhle by byla nějaký if true, nějaký message box. Já vím nějaký. A nevím, pak nějaký end nebo exit sub, to už je pak podle nějaké situace. Ale tady ten způsob mi udělá to, že mi vyvolá tady to logování. Tenhle způsob mi jenom zobrazí hlášku uživateli stejnou. Žádný logování neproběhne, úkol v podstatě skončí. Aha. Další, co ještě, což už je úplně zřídka použití, ale maximálně bych doporučila tohle přejít, je neomezovat se v LotusScriptu na nodes třídy. Node dokument, node database, node session a tak dále. A v tomhle programovat. V podstatě je to objektový programovací jazyk, takže s autorem jazyk a autor LotusScriptu předpokládá, že se budete vydávat vlastní objekty, vlastní datové nějaké struktury a budete je aktivně používat. Kromě toho, že můžete dělat vlastní samozřejmě, tak pokud se dá i stáhnout tuna prostě v dnešní době už předpřipravených věcí jako LotusScriptová knihovna, který je typicky nějaká jedna třída, to můžete použít. Příkladem, já nevím, co třeba používám já, tak web session, to znamená nějakého agenta, co zpracovává informace o webu, teda z webu, tak je třída, co vlastně pak objektově zpřístupní všechny parametry toho volání od nějaký CGI variables a podobné věci. Už teďka sice v dominu 12 jsou nějaký, 11 a 12 jsou možnost pracovat s JSONem, ale v Lotuse už to dávno době, v osmičkách to bylo už dávno předtím, stačilo si stáhnout třídu pro práci s JSONem. ArrayList, opět nějaká konstrukce, kam bych mohl přidávat a ubírat prvky.
klasický v Lotus Scriptu máte jenom Node Notes Document Collection, kam přidávám, ubírám dokumenty. A co když nechci přibírat, ubírat dokumenty? Chci čísla, chci stringy. OK, tak mám jedinou možnost pole. Zám pole, kde musím dělat nějaký ready, nějaký preserve pro zachování hodnot, měnit jeho velikost a starat se o to. Existuje třída, jaké ArrayList, která vlastně už to někdo všechno vymyslel a jenom volám přidej prvek, odeber prvek. Vlastně spolu pak čitelnosti kódu je to mnohonásobně lepší. Obecně teda doporučuji, kde je to vhodné psát vlastní třídy. Kromě toho, že to vede k efektivnějšímu a čitelnějšímu kódu pro vás, vaše kolegy, komukoliv dalšímu. Tak dostanete toho, že i ta logika vlastně pak je uvnitř tý, ta business logika je uvnitř té třídy. Znamená, když stejnou věc pak v Lotus Kitu děláte na 5 místech, tak se volá z té třídy, kde na jednom místě a vždycky se provolá stejný kód. Není to tak, že udělám to nějaký metody, volám to zase přes metodu, což je takový umpolácký. Nedej bůh, abych to skopíroval Ctrl-C, Ctrl-V na 4 místa. Jo, je lepší mít tu třídu, co tu logiku má v sobě, je to tam a je to i pro debugger, pro vaše nějaké hledání, pro sdílení s kolegama, pro popis, dokumentaci, přehlednost. Když se na to zvyknete, tak je to vždycky lepší. Ty vlastní třídy samozřejmě lze předávat mezi jednotlivými metodama, voláníma, procedurama, takže není to o tom, že to musím použít v rámci jedné jako procedury a nemůžu s tím pracovat někde dále. Opět, komplex těch možností, popsané tady už víte, jsem s vámi použil starou dokumentaci, že to není novinka, to všechno umíte na tomhle linku. Příklad, já ho asi ukážu lidsky, to je ten výsledek, čemu směřujeme. To znamená tady, já to poukážu designérovi, je o tom, že byl kód, message box, výpis, nějaký informace o požadavku uživatel. Starý způsob bez objektu je ten, že já v rámci toho message boxu na několika řádcích si řeknu název požadavku, jeho cena, nějaká cena z DPH, nějaké informace a nějaký IDčko. Když budu tuto informaci vypisovat na 5-6 místech, tak takovýhle kód bude na 5-6 místech. Typnul bych, že to nikdo nedá ani do metody a prostě ten kód skopíruje. Když pak budu chtít udělat změnu, že ta struktura toho výpisu bude jiná, budu muset všech 5 míst najít a opravit. Když to udělám objektově, že ten požadavek si nebudu předávat jako dokument, a přidám se jako objekt, pak v tom message boxu mám jenom požadavek ID zobraz a tady požadavek nějaký info. Když se rozhodnu, že to info je vypadá jinak, přepíšu tuhle jednu věc, je to v podstatě vyřešený a všude se mi to promítne. Tak v designéru, když tu máte tu třídu, to poznáte to, že to je krásně ikonce zelený tady, Cčko tady je a ta třída, vlastně si musí rozbalit a vidět nějaké vlastnosti. To, já jsem tady použil velmi základní jednoduchou třídu, která je fakt úplně easy peasy, není tam nic jako zajímavého na ní, protože neobsahuje ten business code, který by vás tam mohl zaujmout více. Ale pro tu představu potřebu třídy stačí. Co potřebuji? Chci vědět, jaký má nějaký vnitřní proměnný. A z té přeto dávám to i podtržítko, jakože to je internál, kvůli tomu, abych pak mohl používat ty jména pro to vracení. Jedna rada, nebo fakt je ten, že když je interní proměna ID, nemůžete mít vlastnost té třídy taky ID. Tohle se musí lišit. Konstruktor vám slouží k inicializaci té třídy a pak se dáte, co potřebujete. Tady já jsem si udělal vlastnost info, která z těch množených věcí mi vygeneruje nějaký řetězec a ten mi vrátí. Je vlastně požadavek, chci dát udělat požadavek, je to klasická inicializace přes DIM, ale tady notes dokument, ale tady klasický požadavek, no a prostě dávám pomocí new konstruktor, mi to vznikne a od tohohle bodu už v tom Lotus Scriptu pracuji jenom s tím vlastním objektem. Nepřidávám si ten dokument, jako to bylo. Jako to bylo zde. Ale přidávám si ten požadavek. A pak v tom zpracuji požadavek, už pracuji s těma business metodama. A tady už krásně jenom je krásný přehledný řádek.
navíc, když dám jako skok, co je to info, tak mi to tam přímo ten lotusky skočí a ten vývojář, že mi to funguje i tak, že vlastně můžu se rychle dostat dovnitř pomocí nějakého help, pomocí F3 konkrétně. Takže jako můžu to použít, je zase zapouzdřený, je vodost čitelnější, lépe se udržuje. Nevýhoda jedině je, že na začátku to vypadá jako více práce, to asi, když tam jsou ty řádky, tak to tak je, a pokud si být nějaký lépe čitelný kód a dobře udržovatelný, tak je to cesta, jak toho dosáhnout. Propojení s Javou, tak to je další oblast, velmi bych ji doporučil, a to buď pomocí toho RunWiz Document Context, o tom jsme se bavili před chvílí, nebo pomocí zase LS2J rozhraní. LS2J se už je od devítek, nebo už možná už od šestek noucu, takže dlouhodobě, a umožňuje pracovat s javovými knihovnami, s javovými věcmi z LotusScript. Java, proč Java? No, jednak to podporuje Domino, takže to je jakoby podporovaná část, a jednak je to neomezený zdroj již hotových knihoven a funkcionalit. Například, kdybych chtěl pracovat nějakýma různýma XML-kama, jejich validace, se zip souborama, rozbalovat, zabalovat, připojit se nějaký FTPko, pracovat s tím nějak. Nebo tady pak například mám příklad, chci vygenerovat pro soubor jeho SH256 digest, to znamená, to se používá jakoby, jo, otisk, jakoby, co ho identifikuje. Tak o tu skriptu by to asi nějak šlo, možná bych se s tím hodně trápil, nakonec bych toho dosáhnul, ale v Javě mám hotový knihovny, který to už umí, dělají, já jenom použiju. Takže smyslem toho propojení s Javou je být výkonnější. Nepsat půl roku něco, měsíc, půl roku něco, co je hotovýho, a může to stát jako hotový javový kód. U té Javy, to je pak ten příklad ještě, u té Javy jediný pozor, když budete něco stahovat z internetu, jako máte verzi Domino a jakou stavíte to Jarko. Domino devítky byly na šestkách původně, pak nebo na Javě 6, pak tam dala Javu 8, a teďka se přiznám, že Domino 12, nevím, co tam je, ale Java 11, nevím, jestli tam je, takže držel by se tý Java 8 třeba a stahovat kód pro tu Java 8. Kdyby stáhnul nějaký kód pro Java, teďka poslední je 17, tak jsem si téměř jistý, že on tam nebude fungovat. Stejně pokud máte staré prostředí s nějakou devítkou, kde je VM-ko verze 6, tak když tam stáhnete Java 8, nějaký jarko, který je takhle zkompilovaný, tak ho tam taky nesprovozníte, taky vám to nebude fungovat. Takže jediné, co zjistit si, jaké mám prostředí, v čem to poběží, a k tomu si stáhnu příslušnou verzi toho javového kódu. Tady se jednoduchá ukázka, jak se vlastně nainstaluje Java session, to je řádek, stejně jako Node session. Si musím říct, že si objekt Java class, tady on si načte tu třídu, jak se jmenuje, na mém případě ta Java byla SH256, vytvoří se její objekt, volám nad tím metodu, která tam již existuje. Ta metoda přijímá falpa, to znamená přijímá cestu a interně už jenom načte ten soubor té cesty, pomocí javových tříd vygeneruje hash a ten digest, a ten digest mi vrátí zpátky. To znamená, použiju něco, co je v Javě, co vygooglím během 15 minut, hotový kód, a tady jediný co, že to nahradu nouců do nějaký, kdybych typnul, že to bude Java library ten kód, do ní dám tu jednu třídu a přidám si parametr, ona mi vrátí výsledek. Myslím, jestli to mám připravené, zkusím se podívat, ale takhle mám jenom. Takhle máme jenom jako slide. Jestli jenom o to chtěl zajímat víc, tak mi pak napište. Není to nic jakoby složitýho, není potřeba z toho bát, ale se rozšiřuje to možnosti tý Javy. V Českách to bylo takový, když to člověk použil, tak trošku se zaseknul ten klient, než on inicializoval JVM-ko, v podstatě od devítek už to uživatel nepozná, že ten LotusScript se přepíná do JVM-ka a zpátky. Co tady máme, tak je transakce. Transakce je od verze Domino 12, i Node klienta verze 12. Doporučil bych velmi je používat a velmi s nima pracovat, s
tím, že je to věc, co vám umožní udržet konzistentní databázi. Mám asi nějaký třeba příklad průchod dokumentama, u 20. dokumentu mi nastane chyba a těch předchozích 19 už jsem zpracovala úlože. V noucech 11, 10, 9 a nižší to většinou vedlo, že jsem měl stav, že 19 dokumentů bylo zpracovaných a další 19 nebylo. A teďka jsem musel řešit, co bylo zpracované, nebylo, půlka byla v nějakém stavu, půlka nebyla už v tom novém stavu. Ta transakce mi zajistí na úrovni té jedné databáze, že buď se zpracují všechny dokumenty, nebo se provede rollback a nespracují se žádný dokumenty. Každopádně stav na začátku běhu jobu a na konci je konzistentní, to znamená je v pořádku. Byla to nějaká přednáška, myslím, že v květnu, tam to já rozebírala víc, je to novinka, takže potřebujete mít kompletně poslední prostředí a asi je to fakt jednoduché použití, jenom start a end, tady to vidím na ty dva řádky, že v podstatě není důvod to nepoužívat. Prostě ještě zmíním, ty transakce by měly být nějaký atomický. Nebo by to být tak, že spustím agenta, na začátku udělám transakce begin a na konci agenta udělám jako commit. Mělo by to být nějaká část té business logiky, která prostě je nějaká, má ohraničený prostě nějakou business logiku a má teda význam ji tady do toho uzavřít. No a to je všechno, jsme plánovali na hodinu, takže akorát to vychází. Tak případně máme ještě 5 minut, 6 minut. Když se máte otázky k něčemu, můžete to psát do chatu a můžeme se k nějakému tématu vrátit. Ondro, děkuju. V chatu byly jenom takové průběžné organizační věci, nic tematického. Jestli máte dotaz teď, můžete buď ho napsat do chatu, anebo se odmutovat, nebo se odmutovat a přímo se zeptat tady. Pokud ne, tak já se jenom mezi tím přepnu na dokončení, takže Ondro, já si vezmu teď screen. S dovolením je to tady tenhle. A na závěr dáváme informace, na závěr říkáme informace o tom, kde najdete materiály a jaké další akce se chystají. Tak, k tomu, co vykládal Ondra, tak mám tady odkaz na náš channel Sutolí, kde najdete jeho další minimálně 2 přednášky, co jsem teď v rychlosti našel, novinky ve 12 pro vývojáře a novinky pro vývojáře z minulé konference 40-minutová, kde se hodně věnuje DQL-ku a podobně. Jo. Takže toto jsou taky pěkné přednášky, já na to odkazuju i některé zahraniční partnery nebo zákazníky z okolních zemí tady na ty informace, protože Ondra se tomu hodně věnoval, jsou tam i nějaké statistiky, záznamy běhu času a podobně. Takže to je na tenhle ten kanál, Sutolí se dostanete kdykoliv, když tady ťuknete na sutol.cz, tady tenhle ten záznam. A z těch dalších akcí, které nás čekají, tak je to, tohle je kafíčko dnešní říjnové, listopadová nebude, bude velká konference, takže v brzké době se tady objeví registrační čudlík, na který můžete kliknout a registrovat se. Plánovaná témata uvidíte už teď. Dneska se bavíme o vývojařině, takže pro vývojáře tady budou extra 2 témata. Tohle je Ondrovo. A tohle bude mít Martin Přádný o nové novince, která se objevila letos v Dominu, REST API. No a v prosinci pokračujeme kafíčkem. Takže tady, pokud nejste třeba ten prosinec registrovaní, tak se můžete registrovat tady. Já se kouknu na dotazy, protože tady něco teď vidím. Libor, ano, děkujeme Libore. A možná to Ondro vidíš taky. Jo, to je jenom použití. Jo, a je tam odkaz na BIS64 NSF Tools. Už jsem odpovídal, co jsem si všiml, jak jsem odpovídal. Výborně. Moment, ale to bylo to me. Možná jsi to odpovídal mně, nebo jsi to odpovídal všem? Aha, já jsem si nevšiml, jak to je. Já očividně odpovídám jenom tobě. Já tady vidím to me, no.
Tak Aha, já se musím zjistit tak, jak začnu psát všem. to je tam dole, tu, A a tam je, vybíráš tu a everyone, úplně dole je everyone. to Tak to jenom mám, už to mám tady. skopíruj. Já to, mě to svítí červeně, že to šlo jenom mně. A to se, Ne, víš to to. se neděje. Ty Tak. nevšim, že... Jo, už šly odpovědi, takže pokud jste se ptali, tak Ondřej tady, Ondřej už to tady odpovídal. Výborně. Děkuji všem, kteří jste se účastnili dnešního semináře. V krátké době se objeví jak prezentace, tak video na našich stránkách sutol.cz. A s Ondrou se těšíme, že se s vámi uvidíme za měsíc, myslím, je to za měsíc a 10 dní, za 41 dní na technické konferenci Sutol. Děkuju, přeju pěkný den a mějte se hezky. Naschledanou. Hezký den, naschledanou.